Dejte si pozor na příjezdu do Olomouce, kde se tvoří obrovské kolony, protože se šušká, že tam vyráží Aleš Kaizner se svou akcí Button. Slyšeli jste správně. Čau, ahoj. Jsme právě v Zoo v Olomouci a je to takový speciální v tom, že kromě akce Button, kterou v Olomouci chystám, i když ne asi v Zoo, ta je navíc mimo město, tak kromě toho je to speciální v tom, že s Nikčou, s Čikitou, slavíme 6 let výročí. Jdem si užívat vejle. Luna, Rudy, Rudy, Rudy. Ty krásu, tak minulý víkend lezu po střechách a dneska na vyhlídce v Olomouci. What? Píšile, proč mu to děláš? Právě jsme v Olomouci, ne teda v zoo, ale někde na parkovišti. Nicméně jdeme do restaurace Entré. Entré, něco takového. Je to restaurace Přemka Forejta. A protože je mi v tuhle chvíli dost hloupý brát si tam sebou foťák jako zrcadlovku, tak pokud tam něco náhodou natočím, jakože doufám, že jo, tak to bude na mobil, ale to zkousnete, ne? Nikdy by to nemohlo být ono bez selfiečka nebo selfie videa z WC hajzlu, jo. Znáte ten pocit, když odcházíte z restaurace a jste úplně narvaný? Tak já ho teď nemám, protože tohle byly porcičky jak na lžičku. To si takhle mohu dát na lžičku celý do huby a nazdar. Takže abych to viděl, že pojedeme do kina, dáme si tam nachos nebo popcorn, tam se nafutrujeme pořádně. Takhle, ono vlastně jako tohleto u toho Přemka Forejta. Přemek tam nebyl, bohužel, nedá se nic dělat. Nebylo vyloženě na to, aby se tam jako nafutroval, ale jako degustace. Takže vlastně ochutnáváš, tváříš se u toho strašně důležitě, posloucháš, cítíš, jak ti v puse hrajou ty chutě a tak dále, no. Nevím, co k tomu mám říct. Bylo to zajímavý, ale jak se říká, jednou stačilo. Popravdě, Olomouc je tak veliký město, že absolutně netuším, kde začít s akcí Button. Stalo se mi úplnou náhodou, že jsem v Zoo, tady v Olomouci, potkal jednoho ze svých odběratelů a followerů na Instagramu. Šimone, tímto tě zdravím. Mrzí mě, že jsem tu batonku zrovna u sebe neměl, jinak už by byla tvoje. Nedá se nic dělat. Tak využiju toho momentu, že jsem tady u Olomouc City, protože jdeme do Cinestaru. Tak pokud budete chtít, pokud sem chodíte, možná i najde někdo jiný, čímž se naše komunita rozšíří, to by taky bylo fajn, ale pokud to stihnete, tak tady bude hashtag akce Button. Debile, ty vole, co děláš? My jsme se ráno přesunuli na Slovensko. Noc jsme strávili u benzínky a víte, do čeho jsme si udělali čaj? Do tohohle super hrnku.
Pokud i vy byste ho chtěli, je to samozřejmě hrnek z mýho merče, tak odkaz máte v popisku tohohle videa. Je to krásný hrnek. Mimochodem, součástí toho merče si můžete pořídit i tuhletu batonku. Nicméně akce Button stále ještě probíhá, takže se může stát, že i vám ji přivezu. Před námi nízké Tatry, za námi nízké Tatry, nebo vysoký, já nevím, myslím, že nízké. Ovšem my pokračujeme ještě 10 km do Bojnic. Teda, že budu muset jet až na Slovensko kvůli tomu, abych viděl svého vlastního Karpáča. To bych nečekal. Tak ho vem a hoď ho tam k ním. Muset zahrát Spidermana. Normálně, ale mám tu možnost. Já mám sice doma Xbox, jo, což mi vůbec nevadí, já mám Xbox rád, ale můj bráška, Maty, má PlayStation. A on teď jede na tábor a normálně mi půjčí toho PlayStationa a já si zahraju, víš co? Spidermana. Což mi připomíná, že bych měl už udělat ten hodně dlouho slibovaný let's play, nebo gameplay. Takže pokud ho chcete, tak stačí jednoduchá věc. Dejte like a dejte mi to vědět do komentářů. Wow, wow, wow. Čau, jak se máš? Čau, jak se máš? Řekni, dělej, řekni, jak se máš? V Bojnicích jsme zvládli na zámek, do zoo a dát si v oběd a tak dále a tak dále. Zítra nás čeká lednice. V tuhle chvíli ale vy můžete kliknout na odběr a pokud chcete, tak se podívejte taky na můj Instagram, kde máte ty nejčerstvější novinky vlastně ještě předtím, než vyjde tohle video. Dobrý ránko. Dorazili jsme na lednici a musím říct, že je to takový jako splněný sen. My jsme na lednici chtěli s Nikčou už dlouho a teprve po 6 letech, co jsme spolu, tak jsme se sem dostali. I když teda já už jsem tady jakoby byl, protože my jsme měli Čika, naší divadelní hru, v divadelním ateliéru hrát ve Valticích, což je odsaď asi 8 km, takže nakonec jsme tam teda bohužel nehráli, protože to nějakým způsobem nevyšlo. Nevím ani proč, to je jedno, každopádně jdeme si užít zámek Lednice. S vámi z onoho místa, ze zámku Valtice a ještě než skončíme úplně, tak vás odkážu na další video, který bude o porovnání knížky versus filmu Harry Potter a kámen mudrců. To je následující. Pokud ale na to video vy chcete být připravený, abyste měli potrovský merch, tak tenhle diář můžete získat, je to vlastně součást mýho novýho merče. Jeho detailní záběry, co v tom diáři vlastně můžete najít, tak máte v tomhle videu.
klikněte si na něj a určitě se podívejte. Já jenom zmíním, že kromě všeho možného tam jsou i záložky, samoletky, pexeso a můžete tam dostat i tenhle ten slevový kupon na můj další merch. Každopádně, dámy a pánové, pokud byste nevěděli, jak získat diář přes stránku Buy Me a Coffee, tak mi napište na e-mail a můžeme se dohodnout nějak jinak. Teď už ale mějte se pěkně. Čau, ahoj!